Světové poháry, zlaté medaile, výzvy jako vyskákaná petřínská rozhledna. Všechno tohle jsem si fakt užil, ale porážky a neúspěchy mě posunuly daleko dál. Baví mě vyjet ven bez cíle, radovat se z proměn terénu, těšit se, co bude za zatáčkou. Baví mě pustit to z kopce a cítit to brnění řídit. Jen tak si prostě hrát. Baví mě zkoušet, co dovedu já, vnímat sebe i přírodu. A předávat lásku ke kolu. Když zažiješ endorfiny, ty vole, už nechceš jinak.